Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu našeho Super Meat Boye. Takže minule jsme měli Dark Levely, vy jste dokonce psali, že Dark Levely by měl natáčet Dark. Jako myslím, že klidně by mohl, ale myslím, že by u toho umřel, protože Dark s takovýma hrama nemá moc dobré zkušenosti. Dneska si dáme normální děj, neboli jo, děj. Prostě pokračujeme v té silné továrně, takže já jsem Pitrist, co už asi víte. Zase vám to přeskočím, už nám to dám naladu, teď jsem přišel ze školy. A jdu si trošku zaskákat, vynervovat se. Já se omlouvám, že teďka není moc videí, popravdě teďka ve škole je trošku honička. Furt jsou nějaký kraviny, takže toho je teďka hodně. Takže se omlouvám, že to si dáš prostě. Hop. Hop. Ale no tak, musím se do toho zase dostat. Což mi nejde. Myslíte, že to přeskočím až sem? Jo? To snad ne! Hop. Tak. Teď kudy z nudy. To je tak jednoduchý. Ne, tam je, aha, tam je sůl. Hop. Jo, tak jako, no ale dá se to asi udělat rychle, když za to nebylo A plusko. OK, jak tady? Jo, aha, tam nic není, dobře. To prdela se minul. Sakra. Hop. O, oh, to psí prdele. To si děláš srandu, že to prostě vždycky přeskočím. Jak to mám udělat? Jak se potom mám dostat nahoru? Sakra, možná kdybych to dal druhou stranu, tak by se mi to povedlo. Ne, už jsem to skoro byl. Není, odvěcí se. Wow. Takhle hezky. O, do prdelky. No a teď jak? O ne, do prdele! Já jsem si říkal možná trošku prstej, trošku víc. A tak musíte uznat, že škola není žádná zábava. OK, takže to mě rozmáčkne. Ne. Sakra! Pojď, krásný výtahu, můj milovaný. To si děláš, kozy! To snad ne. Ty vole. O, do prdele. Nejde mi to. Tak. Tady máme výtah. Up. No a teďka jak teda, jakože... Aha. Ne. Jo, dobrý, nakonec jsem to. Ale už vím, jo. Tak, pojď, hop. Tak, super. Takhle ne. Dobrý, jo, super. Vždycky jsem se trefil do prostředka. Já se tam normálně nemůžu trefit. Doprčit. Hop. Ty, já mám úplně zmatený ruce. Úplně totálně. Dlouhá je. To snad ne, to si mi děláš srandu. Hop. A. Ne. Ne, mi to dneska nejde. To jako uděláme tak málo levelů. Hop. Jo. Já nevím, jestli bych to shiftem rozbomboval, že bych to přeskočil, ale to nebudu radši zkoušet. Já tady dělám úplně psí kusy, tyjo. Už jsem to skoro měl. Hop. Tak, tyjo.
mi dáš? A padám dolů, a padám dolů. Jo jo, super. Přitom to není moc těžký kolo. Jako vím, co tam mám udělat, ale horší je to udělat. Kdyby to mělo být tak a tak. To dupí, jak to, že mě to rozmášklo? Teď jsem skočil ještě do soli. Op. Přeskočil jsem, stále přeskákuju. Jo. Dobrý. To snad ne. Ne. Teď mě to ještě rozmačka. Protože já tomu neuhru. Jo, dobrý. Ne, já mám úplně zmatený prsty. Ale fakt totálně, co mám s těma rukama dneska? To je ta škola, to je škola vážení. Není dobré jít natáčet, když se přišli právě ze školy. Takhle to dopadá, je to úplně na hovno. Ne. To sraný kolo. Tak. Jo, žebí. Konečně. Další, prosím. Teď jsme se hodně... No co to tam je? To ani nepotřebuju. Hop. Jo, aha. Hop. A já potřebuji chytnout tady vlak. Takže si musím počkat, až pojede zpátky. To se mi celkem nechce. A mě sice port, já jsem ho viděl. Ale to mě ještě trošku nezajímá. Počkám se, až to pojede zpátky, já naskočím na to a svezu se. Tam je klíč, takže budu potřebovat ještě jít pro klíč. Což asi není moc dobrý. Aha, jo, takže ještě pro klíč. Jo. Hop. No a teď zase jako mám čekat. O, to snad ne. Je tady nějaký tajný vchod? Asi ne, co? Takže budem čekat, OK, budem čekat. Pak se tam svezem. Minutový kolo. Už víc jak minuta. Teď se netrefím na ten jezdící nesmysl a zastřelím se. Jo. Tak. O, tady je to jakési. To tam jsou ty kanony. Počkej, však se to neotevřelo. Ne. Jo, ta se ještě musím jako dolů, jo? To teda ne, to ani náhodou. Jo, fejkuju. Nemám po čem skákat. To ani jdu. Hop. Takže já zkusím spadnout takhle doprostřed. Jo. Spadnu doprostřed. A do hajzlu. Do hajzlu. Co tady dělám? Hop. A teď musím spadnout doprostřed. Nebo mě ostřelí kanon, jak to, že mě viděl? Do prdu. Nešlo by to vzít? Asi, to by asi nešlo, co? Tohle, jako že bych šel pozdí. Jak jsou ty kanony? Ale možná by to... Ne, musím se prostě trefit tady na to. Potomhle to vyskákat nahoru. Jo, ještě se třeba netrep. Padám dolů. Jak to, že mě viděl? Oho. Dobrý. Co? Jak to, že jedu? Tak to jsem nečekal. Hop. The fuck? No. Tak to je problém. Jo, ještě se zabiju od toho. Hop, naskočit. Hop. Tak vedle. Hop, jo. Ne. Hop. A proč jsem...
udělal takovou blbost. Já se toho ani nemůžu dotknout, aha. Do prdele. Tam je náplast, to je krásné. Jo, já jsem zapomněl, že musím vyskočit. Sakra, minule jsem to přežil. Sakra. Hop. Tak to bylo těsně. Jo, jo, jo. To musím přežít, to musím přežít. Jo. A dokonce A plusko. Co? To jsem se ani nestihl rozhýbat. Pomoc. To je další. Já musím vám dostat. Hop, peky. Jo. Hop, peky. Jo. Jo, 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 aha. Já jsem se netrefil. Tak teď musím spadnout dolů a musím to dělat znova. To snad ne. Tak znova. Ne. Nahoru, hop, say meat boy. Hop. To si děláš srandu, že tam prostě se netrefím. Dělo mě bez tak ještě zabije. No to snad ne. Já se tam prostě netrefím. Nechám ho vyjet takhle. Takhle třeba ne. Tak. Jo! Au, tam je sůl, já jsem si ji nevšiml. Takhle ne. Kanon! Juhu! Jabadabadu! Jo, skoč přímo do soli. Jau! Tyjo, to jsme se tak dlouho... Já vždycky zapomenu, že tam je! Tam je, já ho vidím. Hop. Jak tomu mám uhnout? Může mi to někdo vysvětlit? Nevyslám ještě takový malý kousíček. Oh, to se nevěří, že se to dá udělat takhle. To snad ne. Musím udělat nějaký fejky na tom. Jup, teď si nadskočím. To snad ne. Já počkám, až to vystřelí, až potom skočím. To by mohl být dobrý plán. Akorát ještě, aby se mi povedl. Hop. Nepovedl, dobře. Hop. Jinak, zkoušel jsem ten hospital dát nějaký všechno, ne nějaký, skoro všechny. To snad tam ještě jeden. chtěl jsem ten hospital dát na A pluska. Už jsme si potom mohli dát Dark Levely. Ale nějak se nedařilo. Do hajzlu, proč to je tak pomalu? Jo, já jsem sice si odemkl to, tu náplast, ale zpátky nejdu. Jo, takže mi jdem na bossinýho, ale na to už asi není čas. Ne, na posíny ho už nemáme. No jako mohli bysme, ale... Víte co, zkusíme to, když tak to bude další díl. Tak dáme si video, o tohle už vás neochudím. Tak budu zatím mačkat cetinu. Tak. Bacha, je za tebou, kámo. Přijte si noviny, nebo je na hajzlu, nebo co to dělá. Taková dobrá hudba, to bych chtěl domů. Splachuje? Pane,
bojím se, co z tam má vypad. Tak to jsem teda zvědavý, co to bude. A? Už je to na konci? To neudělal. Ježíš. To si děláte sem, že to je hovno. Ajaj, on tam sípe všude sůl, takže já se už další nachystám. Někteří mu to nevadí, hovno taky zdrhá. A to tam nechá, jo. Počkej, já ho mám přeběhnout? Nebo my zdráme společně? No já nevím teda jak, ale já asi vedu. Nevedu. Já jsem se... Jo, my asi zdráme společně. Jo, ale vypadá to, že vždycky, když já to posedu, tak on bude rychlejší. Nebo se mi to nezdá? Jo, asi utíkáme společně, no, ale taky se mi zdá, že vždycky, když to posedu, tak on je rychlejší. Tak to musím skočit. Wow! Wow! A tady to mám udělat jak? Já tam nahoru. O, mě dohání, o mě dohání, o mě dohání. A tady ještě teče jakási sračka. Cože? Tak to nechápu. Takže tam se ještě zvětšuje hladina soli, jo? To snad ne. Takže tohle je běhací kolo, kdy mám zdrhnout tady s tímhle kamarádem hnědým. Kdyby to někdo nevěděl, tak je to hovno. Do prdele. Do prdele. Je to hovno tého zlého pána, proti kterému vlastně bojujem. Jak to? Ty jo, ta sůl se tam dává celkem rychle. Já se na to můžu vysrat, jo. Hop. První boss, na kterýho bych se vykazoval. To si dá srandu. Jako start mám mnohem lepší než to hovno, ale zbytek je trošku problém. Hop. Dej mi dvojí. To snad ne, já jsem byl takový kousek. Pojď mi dvojí, pojď. Hop. Šikovnej. A ty tady bez chyby, kámo, bez chyby. Říkám bez chyby, ty jedno dementní maso. To je strašný, já moc dobře vím, že to je prostě moje chyba, že to sházím na něho. Ale to jako přece nebudu přiznávat vlastní chyby, jako je. Tady, hop. Jak to zase nevyskočí? Tak. Já to snad nedoběhnu. To asi není ani jakože problém ho předběhnout, ale spíš to proběhnout. Protože on je celkem pomalý. A nebo že by musel taky přežít. To se mi nějak nechce věřit tomu, že by musel taky přežít. Fu. A zdrej, kámo, zdrej. To snad ne, já se do toho netrefím. Měl poslajdovat a neskákat. Ty jo, ještě ta hudba, taková dementní to hraje. Hop. Fu, dostavil jsem to. Teď to možná bylo asi slyšet na záznamu, jak jsem švihnul prstem po té šipce.
Jak to, že se tam nemůžu trefit? Hop. Jo, ještě se tady. To snad ne. No, ty vole. Mlátím do těch kláves, to je strašné. Já už ani neskáču. Se zdá, že mi to prostě klouže. Tady by to chtěl někde prorazit a prostě proběhnout. Ne? Pojď hovno, musíme zdrhnout. Zasraný mezerník. A toto vypadalo tak jednoduše. A se to můžu vysrat. Hovno, pojď. Ty vole, tak teď jsme pěkně. Teď jsme pozadu. Ale ještě jsem sebou našvihal, protože jsme byli fakt nehorázně pozadu. Tak jo, sůl už se valí. Kdyby aspoň ta sůl, a kdyby to prostě bylo jenom tak jako na proběhnutí. Kdyby to bylo v pohodě, ale bez tý, s tou solí to se nedá. Utíkej mi boji. To snad už jsem tam byl. A to potom je nahoru, takže potom by to mohlo být jednodušší. Hop. Tak jo, jdem. Hop, hop. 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 Makej, mít boj, makej. Je to na tobě. Fuu. A pojď mi boj, pojď. Musíš kamaráde, můj malý červený. Nikdy jsem ti neřekl, jak moc tě mám rád, ale je to tak. Mám tě moc rád. To prdele, teď mě nasral. Ne, já zase nechci renderovat tyho nějaký 40 minutový díl, jenom kvůli tady tomu demilovnímu bossovi, který se nedá udělat. Já zkusím to ještě dvakrát, když se mi to dvakrát nepovede. Tak se na to vyseru. OK, poslední pokus a pak konec. Myslím, že tenhle díl bude mít přes 30 minut. Ale tenhle boss je vážně vypatlaný. No, to vlastně ani není boss, to je jenom utíkání. Ne. Ne, tak ještě jednou, dobře. Předběhnem hovno. Tyjo, teď jsme pozadu. Jako prase. No. Ne. Kašlu na to. Ne. Konec. Někdy jindy. Dneska. Takže pro dnešek to stačilo. Dodělali jsme jak kdyby půlku té... té solné... Solné... Továrny. A bose dáme... Další díl, to slibuju, to naprosto toho vyřídíme, budu trénovat a dostaneme ho. Takže já se s váma loučím lidi a mějte se, zarec.